Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dnešního rozhovoru s Jarkou Matuškovou, která založila metodu JIH. Dobrý den, Jarko. Dobrý den. Metoda JIH je vlastně jasné informace hned emočním naciťováním. Tady jsem měla tahák, přiznám se. Diváci vás už znají z předešlého rozhovoru na cestách k sobě a tam jste se této metodě věnovali docela dopodrobna. A já bych se vás na úvod chtěla zeptat, jak se máte a jak vůbec prožíváte tohleto období? Mám se krásně, protože prostě ta energie je taková, jaká je. Nezaobírám se tím, co nemůžu změnit, takže mám se moc hezky. A jaký je období? Teď máme po Velikonocích a je nádherný čas, protože se krásně prostě zase obnovuje ta energie a já jsem do toho hrozně moc ráda. Takže já se mám prostě hezky. Děkuji za optání. To moc rádi slyšíme. To vždycky rádi slyšíme, že se máte dobře, protože můžete inspirovat i ostatní diváky. I to jsem si pročítala vaše stránky a koukala na vaše videa, tak vy tam nepopíráte, že lidé prochází transformací, že prostě někdy se nemusí cítit úplně fajn. A naopak, na tom vaše metoda je založená, jestli jsem to správně pochopila. Řekněte nám ve zkratce, co metoda JIH je a jak se třeba odlišuje od ostatních metod, co byste vypíchla? Tak já bych hlavně vypíchla to, že se jedná o metodu, která je právě postavená na tom vnímání a cítění, což je hrozně důležitý, takže vlastně ten člověk, který přichází, protože potřebuje pomoc, se nějak cítí a většinou se necítí valně. A když přijde, tak vlastně místo, aby jsme odhadovali a dedukovali, tak si prostě nacítím toho člověka a stanu se na chvilku jeho energií. A tím je pro mě mnohem jednodušší vlastně zjistit, proč se tak cítí, co se mu děje, proč se chová tak, jak se chová. A můj úkol není nic jiného, než ho vrátit zase zpátky do té jeho boží podstaty, k tomu Bohu, aby se cítil a vnímal a aby ty věci, které mu nefungují, tak aby se mohly znovu nastavit tak, aby mu začaly fungovat. A to je takový ohromný bonus, protože spousta metod vlastně jede přes takovýto naučení se. A já sice vedu terapeutické kurzy, kde lidi učí metodu JIH, ale v podstatě nejsou u toho skripta, protože všecko se děje přes vnímání a cítění. Je to roční kurz a na něm vlastně všechno se prožívá, prociťuje, nacházejí se k tomu slova, aby ten člověk, který je potom terapeutem, tak aby právě neodhadoval, aby nedělal z lidí něco, co nejsou, ale aby se vždycky dokázal navnímat na tu boží podstatu, kterou má každý v sobě a tím dokázal toho člověka vrátit tam, kam patří, a to je k Bohu, čili k té podstatě, která nás vytvořila, která nás miluje a která dává tomu člověku potom možnost, aby se cítil v životě mnohem líp. A to je přesně to, o co tady jde. Vlastně není to nějaká teorie nebo něco naučeného, ale je to opravdu postavené na vnímání té energie, kterou potřebuji vyladit zpátky domů. Říkám, že po terapii se člověk cítí, jako kdyby se znovu narodil. A to je ten základ. Takže metoda JIH je pro mě životní styl, protože vznikla vlastně už dávno, je to víc než 10 let, ale pojmenovali jsme ji s kolegyňkou Haničkou Mokrou před 7 rokama, kdy jsme vlastně zjistili, že už nestíháme ten nápor klientů a že potřebujeme pomoct, takže potřebujeme to naučit další lidi. A tak jsme potřebovali název a ten název je prostě opřený o to, co to vlastně umí a co to dělá. Takže dostáváme jasné informace hned, jakmile se nacítíme a toho člověka dovedeme zpátky k němu samotnému, jakmile zjistíme, odkud vytrvané a proč se mu to děje. A ve valné většině se ty nesrovnalosti nachází někde úplně jinde než v tomto životě. Takže jdeme do hrozně hlubokých vrstev, ale jenom proto, aby se to mohlo vyčistit, srovnat a okamžitě nastavit zpátky do tohoto života, tohoto přítomného okamžiku. Vy jste v minulém rozhovoru zmiňovala, že vlastně projdete s člověkem celý jeho život, všechny jeho nezdary, vyčistíte to a vrátíte mu energeticky čistou informaci zpátky, nebo tu energii. Tak jsem si pomyslela, to musí být neskutečná makačka pro toho terapeuta, energeticky vyčerpávající, protože to je docela nářez. Bylo by, kdyby ten člověk se neuměl vrátit do neutrality, protože jakmile si půjčím toho člověka, tu jeho energii, se kterou přichází, tak já musím být vůči němu absolutně neutrál. Bez posuzování, bez hodnocení a jakmile udělám tenhle ten krok, tak vlastně se ta energie, kterou já naciťuju, nepropisuje do mý vlastní energie, protože jsem neutrální, ale jenom je to jako, když to na chvíli načtete a potom se vrátíte a vrátíte čistou energii, tak ve vás nemůže zůstat nic jiného než čistá energie za prvé a za druhý v té neutralitě, v tom neposuzování, nehodnocení je prostě čistá energie, ve které nic nehrozí. Takže v tomto směru je to absolutně jednoduchý. Doporučujete takhle přistupovat i ke všem obecným vztahům, nesklouzávat k tomu posuzování, aby nám to nebralo energii? Je to hrozně těžký a spousta lidí si právě zakládá na to, jak vidí ostatní a co si ostatní o nich říkají, co si ostatní myslí. A dokud se nezbavíme těchto postojů, tak prostě ten život je strašně těžký. Ale jakmile se dostaneme do té své vlastní podstaty, ve které ta neutralita není hloupost a není to obyčejnost, ale je to pochopení života z jeho zákonitostí, tak nám musí zákonitě dojít, že prostě nemůžete ovlivnit myšlení ostatních lidí a co můžete ovlivnit je postoj k tomu všemu z vaší strany. A to, když se potom rovná, tak tam dochází k ohromným úlevám a je to hrozně moc fajn. Také jste říkala, že nemusíte přeobjednávat lidi po měsíci, ale že vlastně tím, že projdete celý jejich život, tak mají hotovo. A pro mě, jakožto jsem vaší metodu ještě neprošla, dokázala byste mi vysvětlit, jak je to teda opravdu možné, že vy projdete během jednoho sezení celý život, protože lidi, kteří prochází transformací, tak ví, že se s tím patláme jako mnohdy neskutečně dlouho. Takže tohle od vás zní jako skvělá vychytávka, skvělá metoda. Řekněte nám o tom ještě prosím trošku víc. Já bych to dneska uvedla ještě trošku na takovou pravou míru, protože ano, při prvním sezení já projdu s tím člověkem vlastně všechno, co je omezující. Takže já prostě nehledám v tom člověku problém, já hledám, proč nefunguje, proč se on sám nemůže dostat vlastně k té své boží podstatě, do toho prvotního nastavení. A takže já hledám to, co nefunguje, abych to mohla změnit a aby ten člověk se zase vrátil ke své vlastní energii absolutně čistý. Tím, že tomu člověku potom tu čistou energii vrátím, tak jeho energie zažije ohromný restart, protože se zruší třeba energie, které jsou po staletí. Ten člověk je třeba nese sebou po staletí, někdo tomu říká karma, já tomu prostě takhle říkat nechci a nebudu. Nicméně dá se to najít, vyčistit, srovnat a potom vrátit člověku energii zpátky. Ale je pravda, že některé věci zmyslí takhle a některé věci prostě k některým se budete muset vracet, protože mají jeden úkol a to je udělat vaše poznání a pochopení života. Takže některé věci jsou jednodušší, některé věci jsou strašně složitý, ale pořád tvrdím v jedné věci, že jakmile projdeme do toho prvotního nastavení, tak ten člověk z velmi většině, když už prožívá tu situaci znovu, tak ji prožívá v mnohem lehčí formě, mnohem rychleji to má za sebou, ale hlavně je to v podstatě forma otázky. Chceš to po staru, anebo to chceš nově? Takže pokud on udělá ty kroky, které mu k tomu vysvětlím, tak potom není důvod, aby se mu to vracelo tak často. A proč si lidi nepozvu za měsíc znovu? Protože prostě každý člověk, který přichází, má jiný rytmus, jinou rychlost zpracovávání. Někdo přijde jenom proto, aby se pobavil, někdo si chce jenom postižovat a někdo to myslí se svojí proměnou k lepšímu životu mnohem vážněji. A tam třeba trvá než začne zase potřebovat moji pomoc třeba půl roku, 3/4 roku, rok. Do té doby tam pořád jede ta energie, která je tam nastavená a která vlastně ho zásobuje tím jeho vlastním jo aha, tak, aby dokázal ty situace řešit, aby dokázal ty situace měnit, aby to pro něj nebylo nějak složitý a těžký. A pokud ještě chce jít dál a chce si umět pomoci sám, tak potom k tomu přišla krásná možnost, když jsem žádala právě proto, pro Boha o to, aby mi dal do ruky nějaký nástroj, aby lidi na mě nebyli závislí, protože lidi si velmi často a rádi tvoří závislost na terapeutovi, tak přišla vlastně verze toho, co dělám v jednodušší formě, a to je automatická kresba diagnostická. A tato forma přišla channelingem, absolutně z nenadání. Já jsem se do té doby o barvě vůbec nezajímala a je to vlastně podpořeno tou energií, která je v metodě JIH, a díky kurzu si ten člověk může naučit základy a tím si neuvěřitelně pomáhat i sám. Takže to, co jsme chtěli vyzkoušet, kdy můžeme si toho člověka pozvat na další terapii, tak se ukázalo, že to prostě je nemožné, že to je o tom člověku, že ten člověk si vzpomene, že mě potřebuje v pravý okamžik, kdy potřebuje on sám pomoc. Vy tady od začátku rozhovoru mluvíte o boží podstatě a já bych vás chtěla poprosit, jestli byste nám vašimi slovy nebo vaším nacítěním popsala, co podle vás ta boží podstata je, protože tady už několik tisíc let probíhá trošku takový klam, tak jestli byste nám uvedla na pravou míru. Je to takový ošemetný téma a spoustu lidí má buď odpor k Bohu, protože a není se čemu divit, protože v jiných životech je to stále třeba život. A je tam spoustu dogmat, spoustu náboženských dogmat a tak dále. Ale světe div se, já teda nejsem v žádné církvi a nefunguji nikde, že bych propagovala vysloveně Boha jako nějakého starého dětka na nějakém obláčku. Ale já mám Boha jako energii, která vytvořila všechno. A tak dokonale, že my jako člověk, jako lidstvo to nikdy nedohlédneme. Tak moudrá energie to je. A já osobně Boha vnímám jako nekonečný prostor s obrovskýma možnostmi, ale neuvěřitelně silnou láskou. Takovou, kterou my si nedokážeme ani představit. Tak silnou láskou, že vlastně, aby jsme uvěřili, že ta láska je tak obrovská, tak na to konto se tady ta energie objevila ve formě Ježíše, ve formě Ducha Svatého. A to jsou 3 atributy, které já uznávám ve svém životě velmi, velmi, velmi. A znovu říkám, bez zázemí nějaké církve nebo nějakého učení. Ale čím víc jdu životem v podporu s energiemi, tak tím víc tyto 3 atributy jsou pro mě strašně důležitý. A ta boží podstata, kterou máme všichni v sobě, je opravdu čistá energie lásky. A musím říct, že za tu dobu, co pomáhám lidem přes 12 let, jsem nikdy, když jsem si načetla člověka, tak jsem nikdy v něm neviděla nikoho jiného než lásku. A nikdy mi nepřišlo, že ten člověk se teďko musí trápit v tomto životě, protože někdy něco provedl. Nikdy se mi tohle nestalo a vždycky, když tam byl nějaký zásek, tak to bylo na základě toho, že jemu samotnému se přihodilo něco, co ho potom provázelo těma životama tak, že se musel třeba bránit, nebo že musel udělat potom něco, co třeba nebylo jeho prioritou v tom původním nastavení, ale prostě všechno se stalo potom jakoby důsledkem, ale nikdy se mi nestalo, že bych si načetla člověka, který by nebyl absolutně čistou energií lásky. A tohle to je, myslím, že strašně důležitý vědět, protože spousta lidí má tendenci se nějakým způsobem bát, že je potrestaný za to, že něco nějak v jiném životě udělal. Ale ta boží energie je neuvěřitelně laskavá a moudrá. A zná nás mnohem víc, než my známe sebe. A jediný, co říká, prosím tě, důvěřuj mi. Já tě miluju, přijmi to, že můžeš být milovaná, že ta láska, která k tobě promlouvá, že může být opravdu tebou, tak to prostě přijmi. Přijmi to. A tohle to je pro mě neuvěřitelný dar. A když zašla promlouvat energie Ducha Svatého, což jsem nikdy nevěděla, jak tam to zařadit, a myslím, že s tím má spousta lidí problém, tak Duch Svatý v mým vlastním pocitu a vnímání je energie, která vlastně nám, lidem, pomáhá se s tou energií Boha spojit mnohem s nás. A tato energie vlastně nás chce provést tomu Bohu tak, abychom se nebáli a aby jsme věděli, že jsme opatrovaní a ošetřovaní. A tato energie zase říká, podívej se, tak mi dej svůj problém, odevzdej mi ho, ať ti ho můžu pomoct vyřešit, protože ty nevidíš do budoucnosti. To je tak nádherná věc, že když tohleto se prostě těm lidem dá do vědomí, tak se přestanou tak strašně bát. A proč nazývám Boha Bohem? Protože všimněte si, jak ho máme tohleto jméno, to pojmenování tak zakořeněný, že když jenom se nám něco děje a my si nevíme rady, tak najednou víme, že to je Bůh. Ale v reálném životě často používáme univerzum a něco možná existuje a neexistuje to, pokud si na to nesáhnu a tak dále. Prostě máme spoustu dogmat. Když se to tedy stalo, že jsme se oddělili od té boží podstaty, od té lásky a pochopení, a proč tady vlastně musíme trpět? Já bych řekla, že to není ani tak o utrpení. Já myslím, že pokud budeme pořád mít pocit, že musíme trpět, tak máme taky pravdu. Takže já bych se tomu trošku vyhla, ale na druhou stranu prostě my máme svobodnou vůli. A svobodná vůle nám říká, že si můžeme rozhodovat, jak uznáme za vhodný. A že jsme se kdysi rozhodli, že jsme vyčleněni z ráje, tak na to konto prostě máme v sobě ten pocit, že jsme pořád vyčleněni z ráje, i když to dávno nemusí tak být. A já osobně třeba teďko, co byly Velikonoce a byly náročný jako vždycky, ale hlavně i to, co se děje ve světě, tak já neustále mám v sobě hrozně silný pocit, že to božství si nepřeje nic jiného, než aby jsme byli milovaní, aby jsme milovali a aby jsme přestali zápasit a soupeřit. A aby jsme už tí energii, která se snaží vzít si to všechno do svých vlastních rukou, to znamená té odvrácené strany, aby jsme do té odvrácené strany už nedávali tu pozornost, aby jsme tomu už nedávali tu sílu, kterou už dávno nemá, a aby prostě jsme si dávali tu pozornost právě do té lásky, do té boží podstaty. Protože čím víc živíme v sobě boží podstatu a lásku, tím víc ji zažíváme. A bez ohledu na to, jaký jsou vnější okolnosti, protože je to u nás vevnitř. Dokud budeme pořád čekat na to, že se to objeví někde venku, tak to asi nebude nikdy fungovat. Je to tedy o našem rozhodnutí a o našem způsobu myšlení? Chápu to správně? No, absolutně. Mhm. Navazuje to tedy na takovou tu legendu o dvou vlcích, že kterého vlka v sobě živíme, jestli toho světlého nebo tmavého, dejme tomu, ten roste. Bez pochyby. Musím to opravdu tak říct, že to tak je. Prostě já vždycky říkám, můžete dát pozornost do čehokoliv. A vždycky budete mít pravdu. Akorát já bych chtěla mít tu pravdu v tom hezkém a ne v tom, co se mi nelíbí. Takže já třeba, kdybych měla použít příklad, tak dneska jsem měla telefonát s paní, která byla je hodně nemocná a je tím úplně pohlcená. A když je tím úplně pohlcená, tak vlastně už její energie nejde do ničeho jiného, než do té marnosti, do toho pocitu ublížení, do té bolesti, do toho strachu, do paniky a tak dále. Takže v podstatě ona teď je momentálně zaciklená v tom kruhu, ve kterém jí to prostě takhle přesně funguje. Takže když zavolala, vyčistila se energie, dostala návod, jak s tím pracovat, tak má reálnou šanci, že tím, jak změní úhel pohledu, dá pozornost do něčeho jiného, do toho, co vlastně se nastavilo nově, tak potom může a velice často dochází k velkému zlepšení. A je to proto, že se přestane vyživovat ta odvrácená strana ten nedostatek a začne se vyživovat ta energie, která má podporující a obnovující energii. A prostě co svět světem stojí, je strašně důležitý si vždycky volit, co vlastně chci žít. A třeba já sama každý den se rozhoduju, do čeho dávám energii, jestli dávám do toho, co nechci už v životě, aby se mi ukazovalo, nebo abych musela žít, tak si volím to, co chci v tom životě mít. A tímhle tím způsobem potom je ta reakce na tu další budoucnost příjemnější, než když potom potkáváte samé věci, které vás nebaví, netěší a přinášejí vám frustraci. Já teď cítím, že chtěla bych vás poprosit, jestli byste nám vysvětlila ještě rozdíl mezi tím, co je živit světlého vlka, tedy naše pozitivní myšlenky, a mezi tím ignorovat to, že máme nějaký problém, nebo to, že vlastně se nám neděje něco pěkného. Ono to vždycky závisí na tom, jak se chceme do toho problému podívat, protože pokud já mám nějaký problém, tak mám dvě možnosti. Buď ho chci řešit, anebo před ním chci utíct. Pokud před ním utíkám, tak to není to správné řešení, protože hraju se sebou hru, říkám, že mi to nevadí a vadí, takže první, co je potřeba vždycky, aby člověk udělal, tak aby sám se sebou prostě hrál čistou hru, aby si nalil čistého vína. Jakmile tohle udělá, tak se vlastně zavazuje k jedné věci, že chce ve svém životě dvě veličiny, pravdu a lásku. A proč chtít jenom pravdu a proč chtít jenom lásku, když obě dvě ty veličiny jsou v lidstvu hrozně ovlivněný. Když se opřeme jenom o pravdu, tak já mám svoji pravdu, Babiš má svoji pravdu, teďko na Ukrajině a v Rusku mají svoji pravdu, ale když se opřu jenom o lásku, tak zase láska už v lidstvu má těch nálepek několik. Proč jste zabil svoji ženu, protože jsem ji tolik miloval. Takže prostě je potřeba udělat věc, která je velmi důležitá, a to je to, že se potřebujeme najednou opřít o pravdu, takhle to ukážu, o lásku a takhle je spojit. Protože když spojíte pravdu a lásku, tak vám vznikne pravdivá láska a láskyplná pravda. A mezi tím už nic není možné mít, protože to je prostě zákon. A když tohle to se vám povede, že k sobě už vlastně promlouváte pravdivě a láskyplně. Láskyplně je strašně důležité. Tak potom všechno, co s tím nesouvisí, co s tím nekoresponduje, tak z vašeho života odchází. A lidi se toho hrozně bojí, protože mají pocit, že když budou pravdiví a láskyplní, takže budou ubližovat svému okolí. A je to zase jenom snaha té odvrácené strany, protože lidé, kteří vás milují a kteří jsou okolo vás, tak ty, jakmile začnou vnímat, že jste pravdivá a láskyplná, tak oni vás začnou tak brát a vám to ušetří strašně moc času, strašně moc úsilí a vlastně tím, jak sama k sobě jste pravdivá a láskyplná, tak vlastně ve svém životě ani nechcete nic jiného. A zase máte pravdu, protože hmotníte přesně tímhletím směrem. Takže okolo vás potom jsou hodně podobní lidé. A je to hrozně moc fajn. Ale vždycky všechno začíná u mě a končí u mě a vždycky se ptám, jakou pozici, jakou úlohu v tom mám a na co jsem kývla a co jsem přijala za své. Je to vlastně takové vědomé žití, jak se všude říká, stále vědomě být tady a teď. A to taky mě zaujalo ve vašem minulém rozhovoru. Vy jste vlastně i na stránkách uvedla, že všechno je tady a teď. A že sice jdete v terapii do minulých životů, ale že prostě stejně všechno je tady a teď. Chtěla byste nám k tomu ještě něco říct? Je to taková, pro lidské vnímání je to těžko uchopitelná věc, ale prostě v realitě Boha je to všecko opravdu přítomnost. Přítomnost, která se děje teď. Aby jsme to my mohli pochopit, tak ano, můžeme spolu takhle sedět a můžeme být v tichu a můžeme prostě jenom nechat tu energii Boha pracovat, ale tady je jedna taková ošemetná věc, že když bych si třeba takhle jenom sedla s klientem a energie by se rovnala, tak ten člověk vlastně neví, co se děje a udělá si tam spoustu dogmat. Ale hlavně je to jakoby o něm bez něj. A já potřebuju, aby udělal svoje aha. A většinou, když nebo ještě se mi nestalo, že by se mi opravdu tam ukázal příběh, který dokazuje, že ten člověk je prostě zlej a já nevím jaký, ale v podstatě vždycky, když se nacítím toho člověka a hledám, kde ta energie nefunguje, tak právě proto, aby ten člověk si udělal obrázek, tak já vlastně hledám, v kterém čase se to vlastně přihodilo poprvé, protože když se to přihodí poprvé, tak tam je právě ten zásek, ale jakmile to poprvé objevím, tak potom všechno, co se k tomu nabalilo třeba po staletí, a ten člověk to žije v dnešním životě tak, že vůbec neví proč, už to vyřešil a znova se to zhoršilo. A znova se to zhoršilo a udělal další krok a je to ještě horší. Tak mým úkolem je najít ten začátek. A jakmile najdu ten začátek, tak potom všechno, co na to navazovalo, se mění. Mění se to do boží podstaty, jako kdyby se to vyresetovalo. Ale když to tomu člověku nevysvětlím při té terapii, tak prostě on neví, odkud vítr fouká, myslí si o sobě, že hrozně selhal a přitom já mu říkám, stalo se to třeba ve 14. století, měl se tam tu pozici, stalo se tam tohle, teďko se to rovná, ruší a vlastně vaše energie se tím obnovuje a už to vám to teďko do vašeho života nezasahuje. Tak ten člověk vlastně ví, co to bylo, najednou vidí, že není takovej blázen nebo takovej špatný člověk, ale že to byla nějaká souhra událostí. A hlavně ten zápis v té jeho knize života, chcete-li, prostě se změní na zápis pravda a láska a ten člověk je od této mašinérie vlastně vysvobozen. Já proto potřebuju, aby ten člověk věděl, z jakého času se to ukazuje, nebo jestli to je třeba rozhodnutí té duše. A potřebuju tomu člověku to vysvětlit, aby on sám věděl, že už teď je velmi kvalitní člověk. A mnohokrát k tomu třeba přijde, naopak je strašně dobře, že jste přišla nebo přišel. Už teďko byste zasluhovala metal, že jste to zvládli až sem, protože ten váš život prostě nikdy nebyl moc jednoduchý. A je to hrozně fajn, že se to konečně může změnit a že ten člověk jde do toho přítomného okamžiku s čistým štítem a už to před sebou nemusí hrnout, protože když si to nepamatujete, protože jste se narodila do zapomnění toho, co bylo předtím, tak potom ty těžké stavy rozklíčovat. To je jako když chcete na tom člověku, aby chodil po vodě, když to neumí. Paní Jarko, jaké téma se teďka nejvíce vyskytuje nebo se kterým přicházíte teď nejvíce do styku? Je tady i nějaké jako globální transformační pole, řekněme, co teďka se řeší? Já si myslím, že co svět světem stojí, tak ty lidi řeší pořád jedny a ty samé věci. Ano, teďko máme tady co dočinění ještě s takovou záležitostí, který nikdo nikdy nevěřil, že by se v 21. století mohla stát. Máme to tady, prostě děje se to. Na druhou stranu se s tím veze spousta dalších okolností, které jsou skrytý pod povrchem, ale já jsem hluboce přesvědčená o tom, že to, co se děje, je na základě toho, jak ten svět vlastně funguje a že to je viditelnější a viditelnější. Ale co se týká lidí, kteří za mnou chodí na terapii, ty lidi řeší pořád jedno a to samé, a to znamená asi 6 oblastí. Práci, vztahy, zdraví, děti, rodinu, svůj vlastní osobní růst. A to je, prostě vždycky se to točí tady okolo toho. To je hrozně důležitý vědět, že vždycky to musí začít a skončit u toho člověka. A já s těma lidičkama opravdu teďko, i když se to nabízí, tak řeším spíš je, než válku. Takže řešíme jejich vlastní vnímání sebe sama. A to je hrozně důležitý, protože, víte, já bych sama řekla, nedávejte do toho pozornost svojí pozorností, ale věřte v to, že i tohle bude mít prostě ten nejlepší konec, který může mít. Takže nechci to živit ani já. Já jsem mířila i na vztahy, protože teďka se celkově všude píše a všichni to žijeme, že si řešíme vztahy, samozřejmě i práci. A jak jste hezky mluvila, tak jsem si tak uvědomila, že to propojení s tou boží podstatou je vlastně hojnost, štěstí a láska. Mohla byste nám k tomu ještě víc říct něco do hloubky? Určitě. Boží podstata v podstatě je hrozně dobře si uvědomit, že boží podstata, Bůh, chcete-li, vlastně nás miluje. A je to láska. Tak od ní nemůžeme očekávat nenávist, strach, paniku. To všechno je mimo dění Boha. A když se opřeme o Boha, tak prostě získáme jenom to kladný, protože každý rodič, který má svoje dítě a miluje ho, tak taky pro něj nechce nic špatného. A dokonce ta boží energie je tak milosrdná a laskavá, že prostě nedělá si fajfky, tady si selhal, tady si selhal, tady si selhal, ale že neustále dokazuje, že nás tak strašně miluje, že i když 1000krát řeknete, nechci to řešit, bolí mě to, nebudu to řešit a tak zítra a tak pozítří, tak jakmile jednou se rozhodnete a ten první krok uděláte, tak vás ta energie života poponáší láskou, že si říkáte, Ježíš, proč jsem to nevyřešila dávno, vždyť ono to nebylo tak hrozný. Jako kdyby tam nebyly vůbec v té paměti napsané žádný ty naše úskoky a takový ty strachy a nedopadne to. Ta energie prostě miluje. Nedělá nic jiného, než že miluje. A pokud my se opřeme o Boha, ne o toho trestajícího a zlobícího se nějakého pána nebo energii, která nás má touhu trestat, tak jakmile se opřeme o tu boží podstatu, o toho Boha, v té jeho lásce, a nebudeme k němu posílat to, bože, ty jsi mě tady zapomněl a tak pomoz mi vyřešit, protože já jsem selhal. Ale prostě mu poděkujeme za to, že nás pořád miluje a že pro nás má tu hojnost a všechno připravenou. A jenom čeká, až nám to bude moc dát, tak je mnohem jednodušší se o toho Boha prostě opřít. Jako když se opíráte o svoje rodiče. Jako když se opíráte o to, že vy jste rodiče. A je to hrozně krásný pocit a stojí za to tento pocit v sobě prostě najít, protože ho máme všichni v sobě zakodovaný, zabudovaný a potřebujeme si ho jenom uvědomit a rozpomenout se. A ty vztahy, vztahy jsou o tom, že my očekáváme, že ten někdo jiný nás zachrání nebo že nám dokáže to, že máme právo na lásku nebo chceme všem dokázat, že my jsme ti, kteří milujeme a vlastně vydíráme sebe a vydíráme ostatní. Ale když přijmeme to, že když miluju sebe čistě, a tak uznávám toho druhého, když to propojíte dva lidi mezi sebou, tak vždycky vznikne nádherný stav, který ale přinese obláčky, přinese skřípance, jasný, protože já se taky nevyspím po každý růžově a taky mám někdy pocit, že jsem stala zadkem napřed. No pane bože, vždyť jsme lidi. Ale taková ta přímá komunikace, jasná komunikace. Nehrajeme si na to, jestli mě to nevadí, ale přitom hrozně si sama sobě lžu, ale ta rovina je prostě hrozně důležitá. A nejdůležitější na tom je komunikace. Lidi zapomínají komunikovat, místo komunikace si pomalu posílají SMSky, i když stojí u jednoho stolu a ta komunikace je prostě to, oč tu běží. A přes ten telefon si lidi ani kolikrát nevšimnou, že je hezky. Máte pravdu. Mm-hmm. Řekla byste ještě divákům, vy jste to zmínila, ale abychom to tak jako hezky ucelili, co nás nejvíc odklání od toho se napojit na tu naší boží podstatu, jestli to jsou strachy, nebo co to je? Svět jede na dvě energie. Jedna energie je láska a druhá energie je strach. Takže jakmile v tom životě převládá strach, obava, a teďko to nemusí být zrovna jako panická ataka, ale strach z toho, že selžu, že nejsem dost dobrá, že neumím tu práci tak, jak si ostatní myslí, že nejsem dostatečně dobrá matka a tak dále. Tak jakmile živím v sobě tyhle ty strachy, tak se nemůžu zákonitě dostat do toho vnímání té lásky. Takže můžeme se buď bát, anebo můžeme věřit v lásku. A ono to není úplně jednoduchá cesta, ale ať chceme nebo nechceme, tak stejně k ní dojdeme. Jenom je otázka kdy, protože můžeme na ní přijít už teď. A já úplně závidím těm mlaďochům, který teď prostě poznávají to, že láska je opravdová, že ji můžou žít. A závidím jim to, že na to přichází takhle brzo. A nebo na to můžeme přijít třeba až před smrtí a to je trošku škoda. Takže já bych řekla, že takový to, že ta láska do toho života patří a že je nesobecká, že je laskavá a že ji potřebujeme v sobě objevovat, je prostě určitě lepší verze, než se opírat o nějaký strach, který je jenom výplodem ve vlastní hlavě, protože opravdu na 99% nemá opodstatnění. Paní Matušková, co byste poradila lidem, kteří mají dominantní hemisféru, tu rozumovou? My si tady tak hezky povídáme, nacitujeme se, cítíme se vzájemně. To asi je poznat z toho rozhovoru. Co byste poradila pro tyto lidi, kteří se třeba snaží taky se takhle nacítit, ale jejich poslání nebo jejich vybavení je to logické? Já bych řekla, že se láska nevylučuje moc s logikou, ale že je to potřeba minimálně propojit, ale co bych tam mně přijde vždycky hrozně úsměvný, že tyhle rozumoví lidé se to snaží zaprvé naučit, nabiflovat, to nefunguje a hodně často zastavují svoje emoce, protože mají pocit, že emoce prostě do života nepatří. A přitom je to přesně naopak. Emoce vyjadřují nějaký pocit, ale když já zastavím emoce, tak já nezastavím jenom ty negativní, ale zastavím i ty pozitivní, takže nevnímám ani jedno. A potom jenom přežívám. Ale takový rozumový člověk, když mi řekne, hele, na co si nesáhnu, to neexistuje, tak já se ho prostě s úsměvem zeptám. A prosím tě, a jak to teda funguje, na ty hokejisty si sáhneš v té televizi, nebo jako toho člověka, který ho máš u ucha na tom telefonu, tak ten vedle tebe stojí, že na co si nesáhneš, to není. Takže to je taková jasná informace pro toho člověka o tom, že ten jeho postoj není úplně ideální. Ale na druhou stranu, víte, i ten rozumový člověk dřív nebo později zjistí, že mu prostě něco chybí. A zjistí, že ta díra, kterou cítí u sebe vevnitř tady někde, že prostě, že i když zkoušel jí vytlouct nějakým novým zážitkem, novým telefonem, nějakou novou cestou do zahraničí, nějakým novým vztahem a já nevím čím vším, takže ta díra tady pořád zůstává. A ono mu to nedá pokoj do té doby, dokud se ta díra nezačne zacelovat. A ta díra se začne zacelovat až teprve tím, když oponu uzná, že to asi není jenom o tom, na co si sáhne, ale že právě to, na co se nesáhne, je strašně důležitý, ale že to má v sobě. A jakmile jednou to takhle cinkne, tak už ho ta energie prostě poponáší, protože ta energie je zase jenom láska a ta láska prostě chce, aby ten člověk si na tu svoji lásku uvnitř sebe prostě rozpomenul. To je celý. Abychom byli spravedliví, tak je známo, že extrém plodí extrém a když člověk jede jenom na pravou hemisféru, tak to taky na tom světě není žádná hitparáda. Co byste řekla ještě k tomuto? Tady k tomu bych řekla, že znám dost lidí, kteří se snaží se nějak převibrovat, přetransformovat, nějakým způsobem se rozplynout a přeplynout a já nevím co všechno. Ale že pojďme nezapomínat na to, že jsme se narodili jako člověk, že jsme o to jako duše strašně stáli, že tady ten fyzický život, že nám dává možnost druhýho obejmout, že žena může porodit dítě, chlap se o to dítě může pomoct starat, že ho může naučit fotbal, že prostě, že se můžeme potkávat, objímat, to jsme jako duše hrozně potom toužili. A teďko nám je to málo, protože se potřebujeme převybrovat a rozplynout pomalu někam jinam. Ale přitom, teď to fyzický, když se propojí s tou energií Boha uvnitř nás, tak ten život je prostě kouzelný místo, který dokáže prostě obdarovávat, milovat. Teď je to tak nádherný místo, my jsme potom tak toužili jako duše a věděli jsme, že to nebude jednoduchý. Tak já bych opravdu jenom prostě řekla, lidi, prosím vás, meditujte, ale nepřehánějte to v tom, že vás potom ten život jako nebaví, že ta meditace je tak krásná a ten život vás potom nebaví. Takže zkuste najít kompromis, protože je to hrozně fajn. Opravdu život za to stojí. Vždyť jsme ho tak chtěli. Paní Matušková, napadá vás nějaká otázka nebo něco, co jsme dneska ještě nezmínili a co byste cítila, že stojí za to ještě divákům říct? Já bych jenom opravdu chtěla, aby prostě každý, kdo hledá sebe, tak aby věděl, že nikdy nic špatného neudělal, že nepotřebuje být trestaný do konce svého života za nějaký jiný život, že sám o sobě je Bohem a že to, že se cítí mizerně, takže prostě někde na to zapomněl nebo nějak se k sobě nemůže dostat a že i na to je řešení. Ale že prostě ta jiskra, kterou má v sobě, že to je láska, kterou potřebuje poznat, že prostě ten život je nádherný čas a takový to naladění se na sebe je hrozně moc fajn. A není to o tom, že máte pusinku od ucha k uchu a že když se vás někdo zeptá, tak řeknete, ale je mi skvělé, i když to vevnitř tak není. Ale že to je prostě o té normálnosti, o tom normálním životním principu, o tom, že můžete být obdarováni, i když si to vůbec nedokážete představit. Ale že už teď jste velmi kvalitní lidé a že to božství ve vás touží jenom se vyjevit a najít prostě spolupráci, takovou tu rovnováhu. A že to máte úplně všichni v sobě, že to není o tom. Já dostávám často otázky, Jaruško, ale ty jsi se s tím musela narodit, ty jsi k tomu nějaká výjimečná. Nejsem. Nejsem v tom výjimečná, jenom používám to, co jsem se musela naučit já sama, když mě bylo samotný mizerně. A že jsem chtěla přežít. A já si myslím, že to je taková ta hybná síla každého z nás, že hledá, protože chce přežít něco. Takže prostě nebojte se toho života. Život je krásný, i když je někdy hrozně těžký. Ale jak říká Bůh, na všechno je řešení. Takže asi tak. Já vám tímto chci poděkovat za velmi milé, příjemné a myslím si, že i dost obohacující povídání. Jste úžasná. My vám přejeme jenom co nejvíce všeobjímající lásky na vaší cestě životem a třeba se zase někdy propojíme. Já věřím tomu, že určitě. Já vám děkuju za krásný rozhovor. Děkuju. Nashledanou. Nashledanou.